Ahoj, toto je druhá část tutoriálu na háčkovaného slona a dnes vám ukážu, jak na to tělo. Odkaz videa, jak se dělá hlava, chobot a uši, najdete v popisku videa, nebo když rozkliknete to íčko vpravo nahoře. Tak, vemu si stejnou velikost háčku, jako jsem háčkovala tu hlavu a začínáte magickým kroužkem. Kdo neví, jak na ten magický kroužek, tak mám samostatné video. Odkaz na to video najdete tady v tom íčku vpravo nahoře nebo v popisku videa. A teď jdeme teda na ten magický kroužek, uděláte si jedno řetízkové očko a budeme dělat krátké sloupky do magického kroužku. A zase nahazujete stejně ten krátký sloupek, i jako jste nahazovali u té hlavy, jo? Takže ať to máte stejný. Já vám to jdu ukázat. Takhle propíchnete ten magický kroužek a buď takhle zpředu můžete nahazovat, nebo ze zadu. Já nahazuju ze předu, jak kdy teda, ale v tomhle případě nahazuju ze předu a ono vám to udělá trošku jiný vzor, jo? Je tam takový detail v tom vzoru. Tak, každopádně si uděláte teďko 8 krátkých sloupků do magického kroužku. A jestliže počítáme to řetízkové očko na začátku jako krátký sloupek, to znamená, že ve finále vy dostanete 9 těch krátkých sloupků. Začátečníci určitě vám poradím, abyste tolik neutahovali, protože práce s tou žinilkou je trošku jiná a ať můžete potom jako na konci stáhnout dobře ten magický kroužek, aby se vám to nepřetrhlo, aby vám to vůbec šlo stáhnout. Jinak momentálně děláme asi tu nejlehčí část z toho slona. Tak, teď si to radši přepočítejte. Jestliže máte 8 krátkých sloupků v magickém kroužku, zatáhněte, stáhněte ten magický kroužek a teď buď počítáte zprava, což je asi lepší, a do 8. toho očka zprava pícháte, hlavně ne do toho řetízkového očka, ale do toho vlastně prvního očka, když počítáte zleva. Takže tohle je to správné očko, kam pícháte ten háček, naberete přízy, protáhnete a uděláte pevné oko. Tak, budeme háčkovat dokola, označte si začátek a já začínám 2 krátkými sloupkami, úplně v tom stejném očku, jako jste dělali to pevné oko. A vlastně v tomhletom následujícím kole uděláte 2 krátké sloupky v každém očku až na konec kola. Takže vlastně rozšíříte každé očko. Tak já si neoznačuji, já si označím vždycky až potom tím počátečním koncem. No, takže každé očko zdvojíte. Tak jsem na konci kola, já jsem si ten počáteční konec tam zaháčkovala, jako vždycky, teď si to vlastně takhle označím a vím, kde je začátek. A v dalším kole budete zdvojovat každé druhé očko. Takže já začínám 2 krátkými sloupky hned v tom prvním očku, takže 1 a do stejného očka ještě 2 krátký sloupek a v tom dalším očku uděláte 1 krátký sloupek. V dalším očku zase 2 krátké sloupky. A takhle rozšíříte očko vlastně, jo? Takže každý druhý očko vy rozšíříte. Každý druhý očko vy musíte udělat 2 krátké sloupky. A to až na konec kola. Jo, takže teď si můžete zastavit video, pokračujte takto až na konec kola a uvidíme se potom na konci toho kola a já vám řeknu, co dál. Tak, v dalším kole budete rozšiřovat každé třetí očko. Každopádně, když se podíváte, tak máte mezi tím zdvojením mezi tím prvním a posledním zdvojením máte mít 1 krátký sloupek. Jo, vidíte to? Musí vám to takhle vyjít vždycky. Tak. Teď začínáme další kolo zase zdvojením, takže v prvním očku uděláte 2 krátké sloupky. A teď v tomhle kole budeme rozšiřovat každé třetí očko, takže v následujících 2 očkách uděláte pouze 1 krátký sloupek a zase rozšíříte. Takže 2 krátké sloupky v tomto očku a takhle rozšíříte každé třetí očko až na konec kola. Tak, v dalším kole budeme rozšiřovat opět, zase hned v tom prvním očku. Tady zase vidíte, že vám to krásně mělo vyjít na 1 krátký sloupek v posledních 2 očkách. Tak a v prvním očku dalšího kola zase udělám 2 krátké sloupky, že jsme rozšířili A teď v následujících 3 očkách uděláte 1 krátký sloupek. To znamená, že v tomto kole rozšiřujeme každé 4. očko. Tak tohle 3. A teď zase rozšířím. Takže udělám 2 krátké sloupky. Takže uděláte 2 krátké sloupky v každém 4. očku až na konec kola a na konci kola vám zase musí vyjít v těch posledních 3 očkách 1 krátký sloupek, jo? Ať vám to vyjde. Tak, já mám dorozšířeno, mám hotové to kolo a teď si uděláte 1 krátký sloupek v každém očku až na konec kola, takže to bude vlastně takový kolo bez změn, bez rozšiřování, bez zužování. Tak, v dalším kole jdeme rozšiřovat opět a opět každé 4. očko. Takže rozšířím si hned na začátku. V prvním očku si udělám 2 krátké sloupky, to je 1, tohle je 2. Teď v následujících 3 očkách uděláte 1 krátký sloupek, takže 1, 2 a 3. A teď rozšíříte zase. Takže každé 4. očko v tomhle kole musíte rozšířit, každé 4. očko v tomhle kole uděláte 2 krátké sloupky. Takhle pokračujete až na konec tohohle kola. Tak, teď to bude úplně jednoduchý, protože uděláte 1 krátký sloupek v každém očku až na konec kola a celkem těch kol si uděláte 7. Jo? Kdo by třeba chtěl trošku nižší to tělo, tak si neuděláte 7 řád a uděláte si třeba 6. Jo, dá se šikovný, pokročilý háčkařky a háčkaři si to určitě, když tak, přizpůsobí. Tak, takhle to vypadá a teď musíme zúžit. Já zúžím hned na začátku, vidíte, že používám jenom ty přední nitky. Takže takhle ty 2 první přední nitky zháčkujete v 1 krátký sloupek. A teď v následujících 6 očkách uděláte 1 krátký sloupek. To znamená, že v tomhletom kole vy zužíte každé 7. očko. No, vždycky mezi zužením bude 6 krátkých sloupků. Tak. V dalších 3 kolech vy si uděláte 1 krátký sloupek v každém očku, takže budou 3 kola krátkých sloupků. Tak, teď budeme zase zužovat po těch 3 kolech. Já si zužím hned na začátku. Takže zužení na začátku a v následujících 5 očkách uděláte 1 krátký sloupek. Takže v tomhle kole vy budete zužovat každé 6. očko. Tak a tady opět zužíte, takže každé 6. očko zužíte v tomto kole a pak si zase uděláte 3 kola krátkých sloupků. Takže 3 kola bez změny, bez zužování, bez rozšiřování. Tak, já mám ty 3 kola hotové a teď budeme zase zužovat, takže zužíte hned na začátku. A v následujících 3 očkách uděláte 1 krátký sloupek, takže v tomhletom kole vy budete zužovat každé 4. očko. Takže 1, 2, tohle 3. krátký sloupek a tady opět zužíte. A takhle pokračujte až na konec kola. A po tomhle zužovacím kole si uděláte 2 řady krátkých sloupků. Tak já mám 2 řady krátkých sloupků hotových. Takže předtím to byly 3 řady, teď jsme dělali pouze 2 řady krátkých sloupků. Tak, teď si zase zúžím v následujícím kole hned na začátku. A v následujících 2 očkách udělám 1 krátký sloupek. To znamená, že v této řadě, v tomto kole, zužujeme každé 3. očko až na konec kola. Jo, pak už nebudeme dělat ty 3 řady krátkých sloupků, pak budeme dělat jenom jednu řadu krátkých sloupků a už na konci pevné oko máme hotovo. Tak a jak jsem říkala, tak teď jdeme na poslední řadu a to bude řada krátkých sloupků, takže jeden krátký sloupek půjde do každého očka až na konec kola, ale úplně v tom posledním si udělejte pevné oko. To tělo si vyplníte dutým vláknem do plnejch a pak ho můžete přišít k hlavě neviditelným stehem. Tak, takhle to vypadá, já ho ještě teda nemám vyplněné, musíte ho teda vyplnit, jak jsem říkala, a kdo chce, tak může použít tady ten konec k příští té hlavě, nedoporučuji, lepší použít nit. Tak, takhle vypadá to moje tělo, ten konec počáteční můžu ustřihnout a doufám, že se uvidíme u třetí a poslední části. Ahoj.